Ahoj. Ahoj. Ségro. Dobré ráno. Musím jít probudit lištičku. Liško. LPS rodinka. Mami, můžu jít do pokoje s lištičkou? Jasně. Děkuju. Mami, můžu jít ven? Ne. Když jsou teďka v pokoji žába s lištičkou, tak nemůžeš jít sama ven. Já se o tebe bojím. Mami, vždyť já už jsem velká. Nejsi je dost, aby si mohla chodit sama ven. Ach jo, jdu do pokoje. V pokoji. Lištičko, pojď za mnou. Jo. Ach jo. Žabko, pojď si se mnou ven. A s lištičkou. Ne, teď ne, já si jdu zdřívnout. Ach jo, tak já taky. Po asi tak 1 hodině spánku. Děti, oběd. Cože? Aha. Tak pojďte. U oběda. Mami, můžu si vzít tu palačinku? Jasně. Mňam. Já si ji taky vezmu. Mňam. Já taky. Mňam. No, takže na mě asi zbyl ten štrůdlíček. Ne, ten je můj. Mňam. Máte smůlu, děti. Měli jste si ho všimnout a nebýt tak chamtivý. Tak, už jsme po jídle, tak můžete jít ven. Tak jo. Venku. Tralala, kytě habala. Jo, to je krásná kytička, je. To ne, začalo kroupit. To ne, musíme se jít schovat. Ne. Vevnitř. Ne. Mami, venku jsou kroupy. Aha, tak pojďte. Mami, mě je strašná zima. Tak pojďte do vany. Zavolám i lištičku. Dobře, mami, my už jdeme. Ve vaně. A mně je zima, mami, už tam pust tu vodu. Počkej. Už vám ji dám. Aha, to je teplo. Teď už jste vykoupaní. Máte to i s pěnou. Dobře, mami. A my si ještě tady chvilku té teplé vodičce poležíme. Jo? Dobře. Ale až řeknu teď, tak vylezete. Ano? Já se jdu zatím podívat na Déčko, jestli tam nebudou dávat nějakou pohádku. Dobře, mami, dobře.
Dávají tam pohádku o šípkové růžence. Šípková růženka, to se musíme jít podívat. Mami, už jsme vykoupáni. Ježišmarja, to jsem se lekla. Vy už jste se sami dokázali utřít a vylít z vany? Ano. Jau. Tak pojďte tady do pelíšku, máte ho i vycpaný. Dobře. Jo. To je tak příjemné. Děti, už šípková růženka skončila, jdu vypnout televizi. Píp. Ach jo, mami. Tak my už jdem do postele. Dobrou. Já půjdu tady do svýho pelíšku. Já tady. A já tady. Dobrou.